Vnáší to vlastně vybudování jak ubytovacích zón, to znamená vystavení stanů, zapojení klimatizací, zapojení topidel, tak aby ty stany měly všechno vybavení lehátky, osvětlením a samozřejmě vybavení sociální zázemí, to znamená, převzala se mobilní toalety, které byly nakoupeny na soupravu dekontaminace osob na hromadné sprchování. Máme zde kontejner na sociální zázemí pro nás a pro americký podpůrný tým ze 14. pluku logistické podpory a samozřejmě jsou zde postaveny stany pro jídelny, stany pro zdravotní zabezpečení a samozřejmě stany pro izolaci. Spolupráce s Američany je dobrá. Nadporučík Campbell, který tady vlastně v té podpůrné skupině americké armády velí, se mnou komunikuje, de facto většinou informace si předáme, vychází mi vstříc to, co já mám požadavky na ně, aby splnili, aby dodržovali naše pravidla, tak oni dodržují.